Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou D1 a pustíme se do druhého cvičení. Toto cvičení jste již zvládali v minulých lekcích samostatně. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, vyřešte a vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě nějaké další interaktivní cvičení. Děkuji. Tak zadání zní. Říkej a vybírej. Takže si řekneme, co tady máme na obrázcích v myšlenkové mapě a budeme vybírat pouze ta slova, která začínají nad. Takže červená šipka směřuje k obrázku, na kterém je dům. Dům, Vybírám d. Žlutá na obrázku je drak. D. Mhm. Také vybíráme růžová nebo fialová, jak to pojmete. Dárek d. Zelená šipka směřuje na obrázek, kde jsou nůžky. Takže nůžky n, tak to ne, ne, ne tady modrá šipka na obrázku je deštník. Říkáte, že to máte vybrané D. A hnědá šipka směřuje k obrázku, na kterém je hrníček. Mhm. takže H, ne. Tak, dům, drak, dárek, deštník. Taky? Dobře. Tak jdeme na interaktivní cvičení na obrázcích. Všechno začíná na D. Říkejte. Dárek. A pozor. Dudy. Deseti koruna. Doom. domino. Drak. Dopis. Deštník. Datel. A deštník jsme už měli. Tak, to bylo jedno interaktivní cvičení a ještě si vás trošku prověřím. Kolega bude říkat vždy tři slova, takže pozor, máte připravené pastelky, ano? Drak, deseti koruna, domino. Tak, kde jsou tyto tři obrázky odleva leva do prava, takhle srovnané. Barva, nahoru, Dívám se, většina modrá. Ano, palec nahoru. Drak, koruna. domino. Dům, datel, deštník. Uh -huh. Tak kde to je? Počkám, až bude víc pastelek nahoře. Vidím, že jsou zelené. Dům, datel, deštník. Další. Dopis, dárek, dudy. Pastelky? Dobře, červené. Dopis, dárek, dudy. A Agátka vás chválí. Tak, výborně, zvládli jsme druhé cvičení.